Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer. Vítejte při vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Dnes by měl za zhruba hodinu se připojit německý poslanec pan Bistroň, ale vzhledem k tomu, že se mi do této chvíle neozval a nepotvrdil mi vysílání, tak mám připravený případně náhradní program. Mám pro vás připraveny další zprávy, takže doufám, že to dnes se mnou vydržíte a pustíme se hned do přehledu dnešních zpráv. Aktuální čísla maloobchodu jsou dramatickým voláním o pomoc. Bavíme se o Německu. Tsunami cen energií ohrožuje německý maloobchod. V Německu podle odhadů klesne HDP o žádná celá 75% a experti varují. V roce 2023 Němci zažijí obrovskou ztrátu prosperity. Vysoká míra pracovní neschopnosti mezi německým zdravotnickým personálem, například berlínská Charité, musí do konce roku zrušit mnoho operací. Blázni slovenskými puškami nemohli provést převrat. Hans-Georg Maaßen se vyjádřil k Pfizerové razii a prohlásil, že Pfizerové policejní akce byla jako zatýkání v komunistické Číně. Zahájení řízení na zákaz AfD je zbytečné. Friedrich Merz z CDU se vyslovil proti zákazu AfD. Navzdory konzervativnímu prezidentovi, portugalský parlament podpořil návrh zákona o eutanázii. Konzervativní politici končili na černé listině. Elon Musk vydal Twitter Files 2.0. Příliš vysoké zvýšení cen energií a surovin. Německý chemický průmysl bije na poplach. Migrace do zahraničí je téměř na spadnutí. No, levice a zelení hodlají dále vysávat Evropskou unii do sucha. Katar nepřímo hrozí zastavením dodávek plynu. Žádné čtení Zelenského vlastnoručně vytvořené mírové zprávy. Světová fotbalová asociace FIFA odignorovala Zelenského. Když vypadne proud, infrastruktura a zásobování se zhroutí. Stále více německých okresů varuje své občany před blackoutem. No a my máme k dispozici jeden informační leták jedné německé obce, se kterým vás v závěru dnešního prvního vysílacího bloku seznámíme. Aktuální čísla maloobchodu jsou dramatickým voláním o pomoc. Tsunami cen energií v Německu ohrožuje německý maloobchod. Poslanecký klub AfD vzhledem k umírajícímu biznisu v maloobchodě vyzývá ke změně kurzu energetické politiky. Za poslední 3 roky muselo skončit více než 40 tisíc obchodů. To je kolem 40 obchodů denně. Co nezničila koronavirová politika a lockdowny, to dodělává nyní energetická krize. Německá ekonomika je v recesi. Zemí se valí vlna bankrotů, která potrvá dlouho do roku 2023 a ještě dále. Vzhledem k umírajícímu biznisu v maloobchodě vyzývá mluvčí poslaneckého klubu AfD pro hospodářskou politiku Leif Erik Hohn k rozhodující změně kurzu v energetické politice. Cituji. Současná čísla maloobchodu jsou dramatickým voláním o pomoc. Vlna bankrotů se valí německými obchodními ulicemi plnou silou a stále více se rozvíjí v insolvenční tsunami. Za poslední 3 roky muselo zavřít více než 40 tisíc obchodů, což je kolem 40 obchodů denně. Co nezničila fatální koronavirová politika a politika lockdownů, to nyní dodělává energetická krize. Nyní se ukazuje, jak ministr hospodářství Habeck jak se mýlil, když se snažil tuto dramatickou situaci bagatelizovat. Tyto obchody nejen na chvíli přestanou prodávat, ale prostě se navždycky zavřou.
Ukončování provozu obchodu mají velmi specifické příčiny. Ceny energií, které se zcela vymkly kontrole, se stále pevněji svazují kolem krku mnoha podnikatelů. Žerou každý zisk a ničí rezervy a vlastní kapitál. Spotřeba zároveň klesá, protože občané musí kvůli vlastním nákladům na energii a inflaci otočit každé euro dvakrát. A dočasně omezené cenové brzdy mohou v nejlepším případě příznaky pouze zmírnit. Základní problém nedostatku energie ovšem zůstává. O to důležitější je, aby spolková vláda konečně zajistila, že se Německu dostane dostatek stále dostupné energie. To platí pro elektřinu a plyn stejně jako pro ropu a palivo. My jako poslanecký klub AFD proto požadujeme, aby všechny kapacity elektráren, včetně jaderných, byly trvale připojeny k síti. Sebedestruktivní embargo na ruskou ropu z ropovodu musí být zrušeno a zprovoznění neporušeného tubusu Nord Stream 2 by již nemělo být tabu. Ceny můžeme snížit pouze tehdy, pokud výrazně rozšíříme dodávky energie. Stát navíc musí výrazně snížit vysoké daně a odvody z energií. Pokud se zde spolková vláda konečně neobrátí, jakákoliv pomoc přijde pro mnohé v maloobchodě příliš pozdě. Pak už v německých vnitřních městech nebude v budoucnu zvonit zvonek, ale umíráček. V Německu, kde zůstáváme, podle odhadů klesne HDP o žádná celá 75%. Experti varují, v roce 2023 Němci zažijí obrovskou ztrátu prosperity. Inflace, recese, energetická krize. Německo chudne. Můžeme si dovolit stále, nebo Němci si mohou dovolit stále méně. Odborníci jsou ohledně nadcházejícího roku pesimističtí. Odborníci z německého ekonomického institutu IV Köln jsou ohledně nadcházejícího roku pesimističtí. Podle jejich prognózy se očekává pokles hrubého domácího produktu zhruba o žádná celá 75%, což uvedla německá mainstreamová televize NTV. Spotřeba občanů se sníží pravděpodobně o 1,5%. Ekonomický expert IV Köln Michael Grömling vysvětlil, národní hospodářství jako celek čelí obrovské ztrátě prosperity. Ceny energií, které výrazně zpomalily zemi a její ekonomiku, pravděpodobně zůstanou děsivě vysoké a zatíží průmysl i soukromé domácnosti. Kromě maloobchodu a zpracovatelského průmyslu bude velké zátěži vystaveno i stavebnictví, jak uvádějí německá mainstreamová média. Vysoká míra pracovní neschopnosti mezi německým zdravotnickým personálem by měla být výstrahou i pro Českou republiku. Berliner Charité například musí do konce roku zrušit mnoho operací. Současné vlny nemocí zajišťují nejen vysoký počet pacientů v ordinacích a nemocnicích. Zdravotnický personál je také decimován nemocenskou. Charité musí do konce roku zrušit všechny operace, které je možné odložit. Jak informoval německý mainstreamový deník Die Welt, berlínská Charité musela do konce roku zrušit všechny operace, které mohly být odloženy. Hlavní důvod je třeba hledat v mnoha nemocech souvisejících absencích zaměstnanců. Protože vlny nachlazení a chřipek se šíří i mezi lékaři, sestrami a pečovateli. Kromě toho existují přísné koronavirové předpisy. Navíc musel být personál předán na oddělení dětských nemocnic, protože nápor vyvolala vlna respiračního syncytiálního viru. Lékaři Charité se proto chtějí do konce roku soustředit na urgentní operace. To zahrnuje léčbu, jako jsou urgentní operace nádoru a transplantace. Stejně jako péči o pacienty po mrtvici a infarktu.
Je docela možné, že respirační onemocnění letos udělají velký průlom, protože po dvou letech korony se všemi opatřeními a omezeními není imunitní systém mnoha lidí vycvičený a proto je jednoduše slabý. Takzvaní blázni slovenskými puškami nemohli provést převrat. Hans-Georg Maaßen k tomu říká, Pfizerové policejní akce byla jako zatýkání v komunistické Číně. Je zřejmé, že politická levice možnosti, které nabízí zmařený takzvaný převrat, si svůj boj proti pravici nenechají uniknout, vysvětlil Hans-Georg Maaßen. Ani spolkový státní zástupce nevyšetřuje státní převrat podle paragrafu 81 trestního zákona. Tito blázni slovenskými zbraněmi nemohli provést žádný převrat. Pro bývalého prezidenta Spolkového úřadu pro ochranu ústavy Hanse-Georga Maaßena byl postup proti zmatené skupině říšských občanů nepřiměřený. Je zřejmé, že politická levice příležitosti, které nabízí zmařený převrat, nenechají svůj boj proti pravici uniknout, jak řekl Maaßen. Maaßen poukázal na to, že říšští občané, tedy takzvaní Reichsbürger, byli zahrnuti do zprávy Úřadu pro ochranu ústavy jako objekt pozorování již v roce 2016. Je to heterogenní scéna. Jen asi 5% této scény tvoří pravicoví extrémisté. Je tam však mnoho takzvaných pavouků, například samozvaný německý král. Pravicoví extrémisté na této scéně nejsou neškodní. Někteří jsou skutečně ozbrojeni. Občas docházelo k přestřelkám, protože hříští občané odmítali například platit daně. Ale současný příběh kolem převratu je o pouhých 25 až 50 lidech, kteří měli pár loveckých zbraní a velmi zmatený koncept. Nebyli skutečnou hrozbou, která by mohla způsobit převrat. Maaßen je překvapen, že proti této malé skupině lidí bylo nasazeno na 3000 policistů. Spolkový státní zástupce nevyšetřuje státní převrat právě podle paragrafu 81 STGB, ale podle paragrafu 129a, a to kvůli obvinění ze založení teroristické organizace. Maaßen je také překvapen, jak byla akce bezpečnostních složek mediálně zinscenována. Cituji, Pfizerové policejní akce byla jako zatýkání v komunistické Číně. Zahájení řízení na zákaz AfD je zbytečné. Friedrich Merz z CDU je proti zákazu AfD. Kvůli náletu na zmatenou skupinu říšských občanů, tedy Reichsbürger, si někteří politici ze Zelených, Levice a SPD konstruují důvody pro zákaz AfD. Friedrich Merz z CDU je ale proti. Byla velká zinscenovaná razie proti zcela zmatené a obskurní Reichsbürgerské skupině zamýšlena jako příležitost k zahájení zákazu AfD? Skoro to tak vypadá, protože ze strany SPD, tedy německých sociálních demokratů, Zelených a Levice se již ozývají první hlasy volající po zákazu AfD. Také durinský ministr vnitra Georg Mayer ze sociálních demokratů bral razii jako příležitost vyzvat k přípravě zákazu politické strany AfD. Strana, která je podle průzkumu nejsilnější silou Durinska, je zjevně protiústavní a jen stěží se někdy skrývá svou touhou zrušit svobodně demokratický základní řád. To říká Mayer, jak uvedl deník Junge Freiheit.
Předseda CDU Friedrich Merz je proti zákazu AFD a říká k tomu následující. Je to k ničemu, kde vysvětlil pro německou veřejnoprávní televizi v pořadu Tagesschau. O takových zákazových postupech moc nepřemýšlím. To řekl Merz pro deník Die Welt. Druhý den se reorganizují a jsou v jiné partě. A pak hra začíná znovu. Podle jeho názoru je potřeba politická debata, nikoliv debata právní. Nyní se podíváme do Portugalska, protože portugalský parlament navzdory konzervativnímu prezidentovi podpořil návrh zákona o eutanázii. Portugalský parlament schválil zákon, který v určitých případech umožňuje asistovanou sebevraždu lékařem. Návrh zákona by umožnil tuto formu eutanázie povolit, pokud je přání dospělého zemřít aktuální a opakované, upřímné, svobodné a informované, jak uvedla BBC. Osoba se musí nacházet v situaci, kdy velmi trpí, utrpěla vážný úraz nebo trpí vážnou a nevyléčitelnou nemocí. Toto opatření má obdoby pouze v několika zemích světa. Poslanci hlasovali pro, a to 126 pro a 84 proti. Až na 7 členů vládnoucí socialistické strany Portugalska, která má v parlamentu většinu, zákon podpořili, stejně jako někteří členové opozice. Jiní opoziční politici však naléhali na konzervativního portugalského prezidenta Marcela Rebela de Sousu, aby poslal text k ústavnímu přezkoumání, jako to udělal s dřívější verzí. Tvrdí, že návrh zákona má stále problémy. Jakmile prezident obdrží konečný text, může jej podepsat do osmi dnů zaslat ústavnímu soudu nebo do 20 dnů vetovat. Veto však může přehlasovat většina poslanců. Je to potřetí, co návrh tohoto zákona umožňující eutanázii prošel všemi parlamentními fázemi. Poprvé to bylo na začátku roku 2020, kdy prezident poslal návrh ústavnímu soudu, který některé jeho obavy potvrdil. Po měsících tahanic byla ve středu ve výboru schválena nejnovější verze zákona o eutanázii, a to i přes poslední výzvy k referendu ze strany hlavní opoziční strany středopravicových sociálních demokratů. Podle průzkumu veřejného mínění zhruba polovina voličů v této převážně katolické zemi podporuje povolení asistované sebevraždy lékařem, proti čemuž se samozřejmě staví církev, a to striktně. Eutanázie je zcela legální ve třech evropských zemích – Belgii, Lucembursku a Nizozemsku. Eutanázie a pasivní eutanázie v různých podobách jsou však legální v mnoha dalších evropských zemích. A já k tomu jen dodám, že v Kanadě teďkon uzákonili taktéž zákon o eutanázii, ale pozor, tam už platí i pro psychicky nemocné lidi. Tudíž psychicky nemocný člověk si v Kanadě může požádat o asistovanou sebevraždu. A nyní se podíváme trošičku někam jinam. Konzervativní politici skončili na černé listině. Elon Musk vydal takzvané Twitter Files 2.0. Twitter podobnou cenzuru v minulosti popíral. Nyní pravda vychází najevo. Druhý masivní drop interní komunikace na Twitteru odhaluje další důkazy, že platforma pod starým vedením byla nástrojem levicově autoritářského hlubokého státu, tedy Deep State, používaného proti pravicovým konzervativním názorům, jak uvádí Nature News. Twitter Drop Files 2.0 odhalil další investigativní novinář Barry Weiss, zatímco výpis z minulého týdne zveřejnil novinář Matt Taibbi poté, co obdržel informace přímo od šéfa platformy Elona Muska. Cituji, Twitter pracuje na aktualizaci softwaru,
která ukáže váš skutečný stav účtu. Takže budete přesně vědět, jestli jste dostali ban, proč a co s tím dělat. Tweetoval Musk před datovým výpisem. Musk také řekl, že v blízké budoucnosti Twitter začne uvolňovat jmenný prostor 1,5 miliardy účtů a dále poznamenal. Jedná se o zjevná smazání účtů bez tweetů a bez let přihlašování. Twitter měl kdysi poslání poskytnout komukoliv moc vytvářet a sdílet myšlenky a informace okamžitě bez bariér. Ale na tuto cestu byly postaveny bariéry, napsal Weiss. Odkázal na dr. Jay Bhattacharya ze Stanfordské univerzity, dlouhodobého odpůrce a kritika koronavirové politiky, který se během pandemie vyslovil právě proti lockdownům. Cituji, Twitter ho tajně zařadil na černou listinu, což zabránilo tomu, aby se jeho tweety objevovaly jako trendy. Pokračoval Weiss a dále uvedl, že moderátor Fox News Dan Bongino byl taktéž na černé listině vyhledávání. Twitter popřel, že by takové věci dělal. V roce 2018 Vichaya Gada z Twitteru, tehdejší vedoucí právního oddělení a důvěry, a Kaivon Bakepour, vedoucí produkce Twitteru, řekli, neprovádíme žádný stínový zákaz, tedy shadow banning. A dodali, a rozhodně neblokujeme na základě politických názorů nebo ideologie, pokračoval Vice Street. Pokračoval v poznámce, že levicoví manažeři této platformy dělali to, co radikální levice vždy dělá. Prostě změnili jazyk, aby ospravedlnili svou lež. To, co mnoho lidí nazývá stínovou blokací, shadow ban, vedoucí pracovníci a zaměstnanci Twitteru nazývali filtrování viditelnosti. Tak a přesouváme se k další zprávě. Příliš vysoké zvýšení cen energií a surovin. Já tak trošičku zavtipkuji, jsem zvědavý na to, co na to pan Babiš, který vlastní chemičky v Německu. Protože chemický průmysl bije na poplach. Migrace do zahraničí je na spadnutí. Německo je ohroženo jako průmyslová lokalita. S chemickým průmyslem hrozí zánik důležitého klíčového odvětví. Stále více firem chce přesouvat část své výroby do zahraničí. Německá spolková vláda na krizi adekvátně nereaguje. Prezident Německé asociace chemického průmyslu se zkratkou VCI Markus Steilemann, který je zároveň generálním ředitelem skupiny Covestro, je ohledně budoucnosti chemického průmyslu pesimistický, jak informovala německá zpravodajská televize NTV. Situace je dramatická, vysvětluje. O svou budoucnost bojují především naše středně velké firmy. Znamení pro nadcházející rok jsou extrémně nepříznivé. Snížit výrobu prý už muselo 40% firem v chemickém průmyslu. Mnozí plánují přesunutí části výroby do zahraničí. Vysoké náklady na energie a suroviny způsobují firmám problémy. Krize v chemickém průmyslu by se mohla ukázat jako rozhodující domino v německé ekonomice, které by všechno srazilo. Protože chemický průmysl dodává veškeré základní materiály pro ostatní průmyslová odvětví, a to od automobilového průmyslu až po průmysl farmaceutický. Průmysl doufá, že spolková vládní koalice to bude adekvátně řešit. Zdá se však, že vláda pro takové ekonomické souvislosti nemá pochopení. Ostatně Robert Habeck ze Zelených je ministrem hospodářství a energetiky a zdá se, že je přemožen současnou energetickou krizí, protože se chce zároveň držet svých ideologických klimatických cílů. No a
U radikální levice a zelených dále zůstaneme a přesuneme se na úroveň Evropské unie, protože ti hodlají dále vysávat Evropskou unii do sucha. Katar nepřímo hrozí zastavením dodávek plynu. Po obviněních z úplatkářství vůči levicovým a zeleným unijním politikům přešel Katar do ofenzívy a ohrožuje citlivou oblast. To mimo jiné bezpečné dodávky LNG plynu do Evropské unie. Poté, co bylo v posledních týdnech zatčeno několik levicových a zelených politiků Evropské unie za přijímání úplatků, přešel Katar do ofenzívy. Katar varoval, že akce proti vládě země by mohla mít nepříznivý vliv na regionální a globální bezpečnostní spolupráci a probíhající rozhovory o globálním nedostatku energie a bezpečnosti. Evropský parlament odepřel lobbystům z ropného šejchátu přístup do parlamentu. A nyní poslouchejte proč. Evropský parlament se rozhodl odepřít lobbystům z ropného šejchátu přístup do Evropského parlamentu. Důvodem je, aby se nescházeli s europoslanci na chodbách a tam si předávali úplatky. Rozhodnutí však ještě musí potvrdit předsedkyně parlamentu Roberta Metsola. Katariové, tak jsou nazýváni europoslanci z řad lobbystů, jsou naštvaní. Nejen, že vyšly úplatky najevo. Emirát již léta usiluje o usnadnění vízového režimu pro své obyvatele a Evropská unie je prozatím nechce udělovat. Evropská unie je v úzkých. Na jedné straně chce parlament alespoň objasnit obvinění a alespoň potrestat politiky, kteří nepatří do jejich vlastní strany. K tomu je však třeba provést šetření i směrem k úplatkářům. Na druhou stranu, německé společnosti nedávno podepsaly dohodu o dodávkách plynu od roku 2026. Pokrývají pouze 3% poptávky. Ale na jednu stranu i 3% mohou být v nouzi rozhodující a možná se zatím skrývá i něco více. Kancléř Olaf Scholz proto preventivně prohlásil, že obvinění musí být objasněna. Specialista Cum-Ex zároveň zdůraznil, že podezření z korupce je problémem samo o sobě a to si musí sám vyjasnit. Scholz prý bude vědět, jak na to. Možná by se měl Scholz hned zastavit u svých politických přátel, protože partnerka hlavního podezřelého z korupčního skandálu Eva Kailis z řeckých socialistů se nyní přiznala, že byla členkou organizace, jejímž prostřednictvím si Katar a Maroko kupovali vliv na unijní úřady. Trocha zkušeností s jedním s vyšetřovacími orgány nemůže v tomto případě rozhodně uškodit. A vážení a milí posluchači, pokud budeme pokračovat i v příští hodině ve zprávách, tak mám pro vás připravenou obsáhlou zprávu s nejnovějším děním právě týkající se této korupce na půdě Evropského parlamentu. Takže určitě si to nenechte ujít. A nyní jedna zajímavá zpráva o Zelenském. Žádné čtení Zelenského vlastnoručně vytvořené takzvané mírové zprávy. Světová fotbalová asociace FIFA odignorovala Zelenského. Zelenský požádal Světovou fotbalovou asociaci FIFA, aby přečetla mírovou zprávu, kterou sám napsal před finálem v Kataru, které se konalo minulou neděli a kterou televizní stanice vysílaly do celého světa. Zelenský zde ale silně pohořel.
Argentína porazila francouzský tým ze subsaharské Afriky 4:2 na penalty. Z her v Kataru se toho moc pamatovat nebude. Především osud zahraničních dělníků držených jako otroci, kteří svou krví a svými životy umožnili výstavbu stadionu, bude velmi rychle zapomenut. O to se postará šéf Světové fotbalové asociace FIFA Infantino a jeho kumpáni. Miliony z Kataru také pomohou v návaznosti na manévry pro odklonění pozornosti. A stejně tak korupce. A pozor, to, čím je FIFA z hlediska korupce v okruhu mezinárodních sdružení a institucí, je Ukrajina ve stejné disciplíně v okruhu států. Oba jsou skorumpovaní skrz naskrz. Možná právě toto pouto přimělo Zelenského požádat FIFA, aby mu umožnila přečíst jeho mírovou zprávu, kterou sám napsal před finálem minulou neděli, nebo předcházející neděli, a vysílat ji do celého světa. FIFA kategoricky odmítla Zelenského žádost. Zelenský byl zklamaný, naštvaný a rozuřený. Existuje několik vysvětlení, oficiálních a ne tak oficiálních, o tom, proč se FIFA rozhodla Zelenského požadavku nevyhovět. Zlomyslné drby tvrdí, že kdyby Zelenský ke svému tvrzení připojil malý černý kufřík plný několika svazků bankovek, získal by svůj propagandistický prostor. Bez peněz, ale ve FIFA nic nefunguje. Ani ventilátor v jedné z mnoha kanceláří. Zelenský to mohl vědět, dokonce to měl vědět. Ostatně on sám je odborníkem na lumpárny a korupci. Ale ve srovnání s praktikami ve FIFA je i on pořád úplný začátečník. No a co chtěl Zelenský sdělit světu? Zveřejnil německý mainstreamový deník Focus a další mainstreamová média. Ukrajinský prezident Zelenský posílá následující zprávu, cituji. Vřelé pozdravy z Ukrajiny všem fotbalovým fanouškům, život a mír. Blahopřeji celé planetě k finále mistrovství světa. Dnes budeme svědky společného vítězství, oslavy lidského ducha. Toto mistrovství světa opět ukázalo, že o tom, kdo je nejsilnější, se mohou rozhodnout různé země a národy ve férové soutěži, ale ne hrou s ohněm, na zeleném trávníku a ne na bitevním poli. To je sen mnoha lidí, když hráči soutěží a zajišťují, aby si všichni užívali klidu. Každý otec by chtěl vzít svého syna na fotbal kamkoliv na světě a každá matka by chtěla, aby se její syn vrátil z války. Ukrajina nade vše usiluje o mír. Nabídli jsme světu mír naprosto spravedlivý. Nabídli jsme ho, protože ve válce nemohou být šampioni, protože nemohou být žádné remízy. Oznamuji iniciativu uspořádat tuto zimu globální mírovou konferenci. Konference, která má sjednotit všechny národy kolem cíle míru. Tribuny na stadionech se po zápase vyprázdní a města po válce zůstanou prázdná. Proto musí války selhat a vítězem se musí stát mír. Je to možné, protože mistrovství světa je tady v Kataru a ne světová válka. Podpořte prosím Ukrajinu a její úsilí o obnovení míru. Připojte se ke Global Peace Summit a staňte se mistrem míru. Pojďme společně prožít finále a konec války. Ať žije Ukrajina a šťastný den Kataru. Tak toto byla citace, nebo toto byl ten projev, který Zelenský chtěl pronést právě na tom mistrovství světa, respektive který mu FIFA zablokovala. No a důvod, proč FIFA Zelenskému jeho proslov neumožnila, ani německý mainstreamový tisk samozřejmě nezveřejnil. Tak a máme tady poslední zprávu prvního vysílacího bloku.
Když vypadne proud, infrastruktura a zásobování se zhroutí. Stále více německých okresů varuje své občany před blackoutem. Je zarážející, jak jsou v Německu na všech úrovních občané připravováni na výpadek proudu, a to přímo od spolkové vlády přes spolkové země až po obce. Je to jako příprava na válku nebo nedozírnou katastrofu. Také vás vaše obec upozornila na případ katastrofy s výpadkem elektřiny? Dostali jste již tipy a informace o tom, jaké potraviny byste měli předem nakoupit a jak se zachovat v případě výpadku proudu? Některé obce a okresy zasílají občanům informační letáky. Jako příklad si uvedeme obec Malente v německé spolkové zemi Šlesvicko-Holštýnsko. Tato obec vydala pro své občany informativní leták, který popisuje, co se stane, pokud k výpadku proudu, tedy blackoutu, dojde. Žádné světlo ani venkovní osvětlení, žádné komunikační prostředky, žádný pohyb peněz, žádné nákupy, omezení dodávek pitné vody, žádné chlazení, žádné topení a žádné léky. Občané jsou prostřednictvím tohoto letáku dále vyzýváni k preventivním krokům. Zajištění minimálně 2,5 litru pitné vody na osobu a den, pořízení konzerv s potravinami, cukr, sůl a podobně, zvýšit rezervu peněžní hotovosti, zásobit se nezbytně nutnými léky, hygienickými prostředky, svíčkami, zápalkami, bateriemi, svítilnami, rádiem na baterie, kempingovým vařičem, potravinami pro zvířata, pro majitele domácích miláčků a podobně. Po desetiletí nebyl nedostatek energií problém, ale s převrácením energetické politiky se zdá, že lidé jsou stále méně schopni spoléhat se na základní dodávky. Dalším důvodem by mohla být i skutečnost, že na začátku ukrajinské krize, v době oranžové revoluce v Kyjevě a obsazení Krymu Ruskem, Američané upozorňovali Němce na možný konflikt, zástupnou válku nebo válku s Ruskem, která by připravila Německo o energii a mohla by přerušit dodávky surovin. To poslední je nyní akutní případ, protože Německo trpí sankcemi proti Rusku více než většina ostatních zemí. Tak, to byla poslední zpráva, kterou jsem měl připravenou na tento vysílací blok, ale protože máme ještě několik minut vysílání k dispozici, tak já vám sdělím ještě další zajímavou zprávu. Umělá inteligence, špatná čísla kvůli covidu a válce. Maloobchod stále více využívá umělou inteligenci, například pro prognózy prodejů. Má to ale i svoje nevýhody. Umělá inteligence je pro budoucnost obchodu a podnikání stále důležitější. Jsou však situace, které také ukazují limity této technologie. Umělá inteligence není dobrá při řešení nepravděpodobných událostí. Tyto události nefungují podle pravidel a proto házejí přes palubu vypočítatelné a předvídatelné scénáře. Dobrým příkladem omezení umělé inteligence byla pandemie COVID-19 a pokračující válka na Ukrajině. Obojí způsobilo, že občané činili nepředvídatelná nákupní rozhodnutí. Některé produkty byly a jsou neuvěřitelně oblíbené, jiným se vyhýbají. Ani online gigant Amazon nebyl ochráněn před oběma extrémními situacemi. Zastihly ho změny v chování nepřipraveného a pociťuje zde také drsné následky. COVID-19 a válka na Ukrajině jsou takzvané černé labutě. Taková událost je pro pozorovatele nepředvídatelná a má vážné důsledky. V posledních 3 letech čelil svět 2 takovýmto černým labutím najednou.
při těchto dvou po sobě jdoucích událostech. Zákazníci se odchýlili od svého obvyklého nákupního chování a předpovědi vytvořené algoritmy již neměly žádnou hodnotu. Gerrit Heinemann, profesor obchodu na Niederheim University of Applied Science, popisuje situaci pro Lebensmittelzeitung jako přehnaně náročnou. Umělá inteligence nemůže černou labuť uchopit. Systém je zahlcen něčím zcela nepředvídatelným, protože se nedokáže připojit ke známým událostem a vyvozovat z nich závěry. Systémy čerpají své znalosti z dat, kterými se živí po celá léta. Helge Christian Eilers, šéf logistiky východofriské společnosti Bünding, má se situací v praxi znovu a znovu. Když se ho Lebensmittelzeitung zeptal, tak řekl, že vzpomíná, jak korona, tak válka vyvolaly hysterické nákupní chování. Poptávka po předmětech, které běžně nejsou středem pozornosti, byla najednou extrémně vysoká. Předpovědní systémy se takovým situacím nedokážou dobře přizpůsobit. No i přes komplikovanou situaci je Eilers poté spokojený. Integrovaný systém automatického plánování, který používá Bünding od poskytovatele Relax, reaguje přímo na aktuální poptávku na pokladně. Když zákazník nakoupí, uvede se do pohybu dodavatelský řetězec. Běží z centrálních skladů k výrobcům. Podle Eilerse se tento proces v 95% případů děje automaticky. Zbývajících 5% vyžaduje lidský zásah. Zkušenosti získané z pandemie a války podle Eilerse nejsou ztrátou. Nyní by byly také začleněny do akcí systémy a naši zaměstnanci se naučili a nyní vědí, které položky jsou v pandemii a válce žádané, které jsou nahrazovány a které jsou nakupovány ve spojení s jinými položkami, to jest které se doplňují. Podle Eilerse byly nové profily dodávek politické nepokoje a pandemie uloženy pro budoucnost. Pokud nastane jeden ze dvou scénářů, zaměstnanec musí pouze stisknout tlačítko. Člověk doufá, že systémy jsou na takové situace lépe připraveny. Roman Melcher, výkonný ředitel IT společnosti DM Drogeriemarkt, spoléhá na prognostický software SAP Forecasting and Replenishment. Software vnímá pozitivně. My v DM máme dobré zkušenosti s prognózami prodejů v mimořádných situacích posledních let. Umělá inteligence nás může velmi dobře podpořit při optimalizaci našich procesů a proto budeme nadále investovat. Melcher zdůrazňuje, že systémy by mohly rozpoznat rozdíl mezi normálním režimem a abnormalitami v prodeji. Technologie se vyvíjí závratnou rychlostí a procesy se zároveň stávají ještě složitějšími a dalekosáhlejšími. Takže to byla ode mě pro tuto hodinu poslední zpráva, vážení a milí posluchači. Já se s vámi opět budu těšit na slyšenou za 15 minut, to znamená v 19:00. Jak říkám, nebo jak jsem uvedl na začátku vysílání, tak pan Bystroň se mi bohužel neozval, tak jak slíbil, takže uvidíme, ale neklesejme na mysli. Mám pro vás připravené další zajímavé zprávy a samozřejmě v příští dvouhodinovce budete mít prostor i vy, posluchači, na vaše dotazy, náměty, připomínky, komentáře, takže určitě zůstaňte se studiem Berlín a zůstaňte naladěni. Za čtvrt hodiny se s vámi těším na slyšenou.